Ahoj, vítám vás u dalšího nočního videa, které se týká světových náboženství a sekt. Je 1 hodina 52 minuty. A to, jak víte, je ideální čas pro všelijaké démony, bubáky a taky pro mě. A taky pro vás, jak vás asi tak znám. No a naše noční hodinka, to znamená, že jdeme zkoumat jiné temné síly. A to myslím samozřejmě figurativně a těmi jsou právě sekty. Noční hodinky dělám jenom občas. Myslím už jakože hodně v duchovních rodinách po rastafariánském stylu. No a já tady mám prostě masakr. Já jsem to dostal před pár minutama. A řekl jsem si, že to musím rovnou natočit. Takže prostě tady to máte. Týká se to případu hlavního koordinačního centra, který dřív Alatra v Kyjevě na Ukrajině měl, než vlastně musel jako utíct vlastně na Slovensko. No je to příběh Anatolie, který vám poví o tom, jak vlastně to centrum bylo původně ukradeno jeho rodině. Anatolie, dobré odpoledne. Jsem velmi rád, že vás vidím a děkuji, že jste mě našel a že jste ochoten se podělit o důležité informace, které máte. Vedli jsme spolu malou korespondenci v Messengeru a informoval jste mě, že jste osoba, která dříve měla práva na dům, kde nyní sídlí koordinační centrum Alatra na Ukrajině. Mám potvrzeno od konkrétních členů Alatra, že to opravdu... On ten chlápek, existuje video, prosím vás, tohle to vychází, tohle je přepis videa, který měla investigativní novinářka na Ukrajině s týpkem, kterýmu se to stalo. A všechno to je prostě snadno dohledatelné, ona to prostě tam vyšetřuje. On říká, je to tak. Obecně řekněte mi, jaké bylo pozadí a co se stalo. Dobrý den, milá Alonio. Takže... On říká, že našel na internetu nějaké materiály, jo. A začali blíž studovat problematiku sekty Alatra. A samozřejmě už má obrázek o tom, jak jsem se do té situace dostal. Dům, ve kterém jsme pokryli druhou část našich materiálů, samozřejmě náš dům. A postavili jsme ho společně s naší rodinou. Mám 5 vnoučat a stavili jsme ho společně. Společně jsme ho plánovali život a bylo to naše štěstí. Když jsme ho konečně postavili, udělali jsme zahradu, vzpomínám si, když děti sázely malé stromky. Vždycky jsme říkali, že porostou a ty stromky porostou s nimi. A samozřejmě děti vyrostly a stromy vyrostly. A stalo se, že v roce 2015 nám ten dům prostě vzali loupeží, zabavením. A byly to 2 pokusy. První pokus byl v létě 2015. Ten dům byl samozřejmě otevřený pro přátelé, pro naše přátelé, pro přátelé našich dětí. Pořádali jsme tam spoustu akcí různého druhu, protože naše rodina je rodina pedagogů. Já jsem bývalý voják, sloužil jsem u námořnictva a samozřejmě jsem získal vzdělání na Vojenském institutu základní školy. Pak jsem studoval v Moskvě na Vojenské akademii, vystudoval Moskevskou státní univerzitu Lomonosova. Specializoval se na psychologii a vrátil se domů na Ukrajinu. Moje žena je učitelka matematiky. A samozřejmě jsme organizovali aktivity, protože jsme měli 5 malých dětí. Vyrostly jim, říkejme, malí další děti, to znamená vnoučata. A tak jsme začali dělat jejich rozvoj. A tenhle dům byl postaven právě pro děti. Pro jejich děti, abychom měli nějaký alternativní trénink o víkendech a hlavně v létě, protože ta příroda sama o sobě, kterou jsme udělali, byla dobrou krajinářskou úpravou, všechny podmínky, blablabla. On tady prostě asi, jak já tomu rozumím, vysvětluje, že prostě, myslím si, že se snaží částečně obhajovat, ale i vysvětlovat, proč prostě vlastně jeho rodina se dostala do Alatra. Vysvětluje, že se zajímali o spoustu věcí, dělali tam prostě nějaký alternativní přednášky všelijakýho druhu, jo. I sousedím říkali, Anatoli, teď je blbá doba, chodí spousta gangsterských skupin, zabírají domy. Ty by sis, no, pořídil psa, měl pořídit psa nebo pistoli, abys nějak ochránil váš dům. Já říkám, že nic špatného nikomu nedělám a žiju podle spousty pravidel a dělám všechno dobře. A taky si nemyslím, že jsou lidi, kteří by mi chtěli ten dům vzít, protože dům je pořád otevřený. Ale samozřejmě jsem se mýl, protože v létě došlo k útoku na tento dům. Já jsem prostě vás ještě celý nečetl, takže já tady jsem v šoku ve chvíli, kdy to čtu.
Lidé, kteří přišli v maskách. No, v tu chvíli tam byly děti. Moje dcera Ala byla vycvičená, dávala školení v oblasti vzdělávání. Mluvila o umění a o tom, jak studovat kulturu různých zemí. A v tu chvíli asi 15 lidí sportovní postavy vtrhlo do dveří a řekli, že chtějí vyklidit tenhle dům od nájemníků, kteří tu byli, protože byli nájemníci. No já jsem tam samozřejmě nebyl. V tu chvíli mi zavolala dcera, místo toho, aby sousedi utekli, tak utekli všichni. A samozřejmě ta ruka byla poslána zpátky. To nevím, co jako znamená. Tady vidíte, že to je Google překlad, jo, ale prostě jedeme dál, jo. A potom jsem začal přemýšlet, kdo to mohl udělat a proč. Jo, to se zdá, že teda oni neodešli z toho domu, ta jeho rodina, a jenom on o tom slyšel. No nemusel jsem čekat dlouho, protože mi někdo volal na mobil a představil jsem jistý mladý muž. Říkal, že Denis Serdjuk se se mnou chce sejít kvůli mému domu. Řekl jsem mu, proč se chcete sejít kvůli mému domu? Vždyť je to můj dům. No, mám nějaké informace. Samozřejmě jsem souhlasil. Přijel mladý chlapík v parádním autě a řekl, že on je ten, kdo v Kyjevě o všem rozhoduje. A pracuje v bance a ví, že mám s bankou menší problém a rád by mi ho pomohl vyřešit. Že nemusím nic řešit, protože mám sice půjčku, ale dům je v zástavě, ale už mám dopis od Zlaty do banky a Ukrasoc Bank. Peníze budou převedeny a to není problém. Znovu se odval na banku, řekl, že je vše normální, děláme mastering. Nemusíte se bát. A to byli nějací podvodníci. Ukrajina, no, nevím. Co se tam prostě takovýhle věci asi dějou. Ale během té doby samozřejmě sousedé doporučili, abych si udělal ochranku. Přihlásil jsem se k soukromé firmě. Vy a já vám dám příležitost a budu vás hlídat. Protože jsme měli děti a samozřejmě to byl velký stres a já jsem hned napsal výpověď na policii. No a policie to hlášení vzala a řekla, no my ještě nevíme, jestli se tím budeme zabývat. Jako český polnové, když vyšetřují 12 minut, ty vole. No, udělali trestní řízení a řekli, no, dáme vyšetřovatele, máme teď spoustu jiných případů. No, ten váš si počká. Klasika. No, oni vzali výpověď, že došlo k pokusu, řekli, kdo to byl. Já jsem napsal, že je tam takový Serdjuk, který se představil jako právník a mluvil o tom domě a dal telefonní číslo, jak mi volal na telefon a měl jsem na něj kontakt. Samozřejmě 3 měsíce tam byla ostraha a nebyl žádný náznak, že by chtěl někdo udělat nějaký útok na ten dům. A to bylo všechno. A trochu jsme se uklidnili. Pustil jsem ochranku, jakože propustil, a 25. prosince, ty vole, na Vánoce, jo, 2015, když děti odešly do školy a do školky, tak jsme s manželkou šli do práce. A vidím oknem, jak černá tady nějaká asi auto, lidi v maskách, bylo jich 20, skáčou přes malý parkán do plotu. A křičeli, děvko, vylez ven. A pak se rozběhli, nakonec přišli k nám. To mě překvapilo. Rychle jsem zavřel dveře a vchod z druhé strany jsem měl taky zavřený. To je úplně v nějakém hororu. Co to je? To snad jako... prosím vás, tato investigativní novinářka, ta jako zjišťuje fakt šílený věci. Jo? Jak je to vlastně tam napojený a latra na jaký struktury pro ruský skrytě se skrývající stále na Ukrajině, jako je to dost zajímavý. Jo. Teda ono, to je 2015, OK, tak to je předtím, než jako došlo k tý... Ale to bylo právě 2014, až prostě, kdy začala válka, 2022? No, 21 už, až jsem teďka zmatený, už jeme ve válce dlouho. 22, no, tak prostě do té doby, tak jako v tom období se to odehrává, jo. To musel být fakt masakr při tom přechodu té moci. Rychle jsem zavřel dveře a vchod z druhé strany jsem měl také zavřený. A říkám manželce, že se děje útok, musíme okamžitě na policii, zavolat sousedy a tak dál. No to jo, to dělá jako zatím se chová líp než hrdinové v takových těch akčních filmech, když to se nastane tam. Začal jsem volat, ale v tu chvíli začali kovovými trubkami rozbíjet okna. A ten dav se začal dostávat do domu. A mě samozřejmě nic lepšího nenapadlo. Popadl jsem tam v kuchyni nějaký nůž, který jsem otevřel. Ale hned jsem dostal ránu do hlavy a už jsem ležel na zemi. A moje žena začala brečet a říkat, ať toho nechám. Já jsem samozřejmě ani nemohl zachytit alespoň nějaké záběry té situace. No. On nemá video toho, jak mu převzali barák. Ale on má videa a fotky z toho baráku prostě, jakože tam žil. Jo.
A oni nemají žádný záznam, že tam žili, ale tvrdí se, že je to, to je jejich. Jo. Dál jsem, přes dveře jsem měl křídlo, aby vlastně nějaká osoba, že je třeba pronajmout. A tento dům už patří jiné osobě. A to byli nájemníci, kteří přišli dovnitř. No jasný, takhle chodí úplně běžně nájemníci. Nový. OK, Alatra style. Dobře. Samozřejmě, než jsem se dostal kousek dál, tak jsem byl celý zmácený. To je fakt hrozný, ty malé. A dokonce na těch fotkách mám celé tělo modré a obličej modrý. A ty si vemte, že jak ještě musel být statečný, že vypovídá, jo. A jak jsem říkal, že volám policii, ale když jsem volal policii, tak mi policie řekla, že víme, co je za touhle adresou. Je to Sorfievská Varšavka u Kyjeva Čapajeva 6. A já jsem se na to podíval a řekl jsem jim, že to není pravda. Teď se jmenuje Vesňa Jana, ale už to přejmenovali. Řekl, že tenhle dům už není váš. Jo. Já už vím, jak oni to využili. To mi totiž vyprávěli k tomu ten příběh. Oni totiž přejmenovali nějakou ulici v Kyjevě. A na základě tohodle využili vlastně prostě tomu, k tomu přebrání toho baráku. Jo, to je úplně šílený. Řekl, že tenhle dům už není váš a dáváme vám přesně 5 minut na to, abyste odešli. A řekněte, že děkujeme, že tu nejsou žádné děti. Jaké děti? My jsme samozřejmě volali sousedy, oni přiběhli, ale tam už stála stráž, tak mě prostě vzali a vyhodili ven. Nenechali mě ani obléknout, byla zima 25. prosince a moje žena vyšla ven. A tak jsme do toho domu nešli, když jako zepředu. Nedali nám vůbec nic, ani dětské prostě věci. Jako jo. Tak to už je Afrika style. Když jste viděli moje cesty do Afriky, tak to. No a řekněme, že všechno, co tam bylo, tam zůstalo. Jediné, co se nám podařilo ukořistit, byly doklady. A zaplať pán Bůh, co se týče dokladů. Chtěl jsem vám ukázat, tady je domovní kniha. V té domovní knize je velmi dobře napsáno, že jsou zde přidělené děti, nezletilé. Jo, Michel, Nicole, Daniele, zde jsou přiděleny, to je ta kniha, kterou máme. To jsou prostě nějaký důkazní materiály, které mu ukazuje, že má prostě přece důkaz, že tam žil se svojí rodinou, jo. Ono, jako, ono vám to může znít absurdně, ale představte si, že vás vyhodí z baráku. A zaberou vám byt nějaký gangstři, který vám tam vybrakují všechno, spálí třeba nájemní smlouvu. A teď vy jako, nebo ty, je to váš barák, jo, tak jako, no prostě nevím, jako, musí to být šílený, prostě dokazovat, je něco jako dokazovat, že vy jste vy, jo. To v nějaký chvíli musíme asi dost complicated. Dále máme ještě, díky bohu, že máme ještě ty dokumenty listiny k pozemkům. Super, ty mají taky. To jsou originály, to jsou potvrzení pro ministerstvo bydlení, že máme ten dům, protože jsme si ho sami postavili a sformalizovali. No všechny, a teď si vemte, ono to nakonec dopadlo, jo, ty ukrajinský soudy zjistili, že prostě to je celý jako zabraný, jo. No všechny tyhle dokumenty a vlastnictví a okamžitě, když jsme byli s manželkou na ulici a nevěděli jsme, co dělat, policie nepřijela, viděli jsme nějaký autobus, ale já jsem tomu nevěnoval pozornost, ale manželka viděla ten autobus a odtamto nějaký pán mávl rukou a řekl, uklidněte se, to je váš osud, to je zkouška, s tím nic nenaděláte, ten dům je nařízený. Proto se s tím musíte smířit. Okay. A v tu chvíli se nám ozval Sergej. To nevím, jestli je stejný Sergej jako ten otec Sergej, co vystupuje v těch videích a už byl vymazaný. Možná i kvůli takovýmhle skandálu, nevím, to zjistím. Já, prosím vás. Vidíte, vy jste tehdy nechtěli v dobrém slova smyslu, že byste ten dům přepsali a všechno by bylo... Všechno by bylo v pořádku a majetek by byl zachován. A teď, když jste se vzepřeli, tak ten dům byl odebrán naší organizací, která má velké konexe ve vládě a pracují po celém světě. Takže tady máte jediné východisko. Prostě se tomu, toho domu vzdát i se všemi věcmi a smířit se s tím. A co s tím, zeptal jsem se. Já jsem samozřejmě říkal, že se s tím... smířit nemůžu, že uděláme všechno pro to, abychom ten dům získali zpátky, protože to je nespravedlnost a samozřejmě bylo divné. A všichni sousedé se divili, všichni známí říkali, jestli to takhle můžou vzít, že to je divný. A teď pozor, já mám svědectví od jednoho ex-člena, ukrajinského ex-člena, se kterým jsem si psal a který mi tohle tu zprávu jako poslal. A ten mě informoval, kromě jiného, o tom, že když jezdili na tohleto místo a tohleto je prostě nás jakoby Ukrajinec, který bydlí v Česku.
že když jezdili do tuhletý ulice tam, prostě nebo někde tam u toho Kyjeva, ono to je jako není asi v centru, ono to je v nějaké jako části, tak, že byli vysloveně všichni vždycky instruováni, že se nesmí a nemají bavit s nikým ze sousedů, že jsou to všechno nějaký jako zlí lidi a všichni jsou tam proti ním v tom okolí. Že už tehdy mu to přišlo divný. A tady vlastně vidíme asi ten důvod, protože jsou sousedi na ně byli štvaný. No dobře. Ale chceme říct, že je to 15. rok a měli jsme Majdan. A samozřejmě bylo takové období, kdy se zabíraly budovy, prostory, stalo se to jakoby normou. A proto, řekněme, v takovém nepořádku bylo možné dělat takové věci, které se týkaly i našeho domu. Teprve teď jsme si uvědomili, kdo v tom autobuse jel. Byl to zástupce sekty Alatra. Protože k večeru už byla přistavena velká auta a oplocen velký parkán. Okamžitě postavili plot. Pracovali velmi rychle, už ráno, tam byl velká zeď, vysoká, přes 12 metrů. A my jsme začali zjišťovat, odkud ti lidé přišli a co jsou zač. Melisina nám nic neřekla, ale časem, asi po měsíci, když jsme se dávali dohromady, jsme si pronajeli byt a sousedi a známí nám dávali, no, doslova lžíce, vidličky, desky, neměli jsme nic. Zůstala mi firma, která... Já si říkám, no, kšeft je kšeft. Budu podnikat, bude zase vydělávat a něco budeme dělat, když už blablabla, to nějaké osobní věci. Ale já jsem slyšel za měsíc nějaký, no, tam byl telefonát, to je náčelník policie Neprovského okresu, to je naše město. To je okres v našem městě, jo. Na levém břehu. Říkali, vy jste Anatolij Tichončuk? Řekl jsem, ano, Anatolij. Hledáme tě už 3 měsíce a ty musíš přijít jako svědek. Máme nějaké informace. No, klasická policie, hledáme tě určitě, jednou jste zatelefonovali. Měl jsem velkou radost. Myslel jsem si, že konečně nějaké informace týkající se lidí, kteří jsou v mém domě. Protože když mě sledovali a sledovali i mé sousedy, tak prý přišli nějací lidé, postavili stráže a začali intenzivně fotit všechno, co tam bylo. Měl jsem nahledí znak naší, prostě jako blaho naší rodiny. Okamžitě se tam objevila vlajka Ukrajiny. Počkej, tady tomu nerozumím. Někteří lidé chodili hodně, přijelo v jeepech, v takových silných autech. Já jsem ukazoval jejich status, že oni jsou dobře zavedení pro tenhle život. Když přišly moje děti, to jsem byl ještě v nemocnici, tak přišli k ním a říkali, co jste to za lidi? To je dům, který byl obsazen, my jsme kupci, my ten dům kupujeme a nemáme s tím problém. Vy nevíte, že dřív nebo později se toho domu budete muset vzdát, protože je ukradený, je to na objednávku. Kupte si kradenou věc. Říkají, nás to nezajímá, my ten dům potřebujeme pro naši činnost, naše činnost je důležitější než rodina, která v tom domě bydlí. Jasný, takže ono je dokonce možný, že... To zprostředkoval nějaký kriminální gang a že Alatra si prostě koupila barák na nějaký ulici, která byla přejmenovaná a prostě ten barák chtěli, protože ho zaplatili. A ty gang jim řekli, no jo, prostě vyklidíme, to jsou bývalí nájemníci a třeba jim neřekli, že ve skutečnosti je to furt jejich barák a že jim ty peníze nikdy nedali, že se jim schovala ta mafie, jo. Takhle to teda na mě působí, já si myslím, že nechci být úplně jako naivní, že by v tom Alatra jako nemohla mít prsty, ale myslím si, že je to taky možný dle tohohle popisu. No. A to jsou kupci slušní, kteří ten den koupí. My nevíme, jak to bylo. My říkáme samozřejmě, že ne, podívejte se, ten dům byl zabaven a je to nezákonné, budeme se soudit. To nás nezajímá, my ten dům kupujeme. A tak se to stalo. Když jsem se setkal s policejním šéfem Čajkem a řekl, že mě hledají, protože mají v případě jistého Septuka Denise, provádějícího stěhování. Ten člověk je zapletený do vraždy v zalesněné oblasti, v oblasti parku. V autě byl asistent a notář. A tak v důsledku vyšetřování úkonu provedli prohlídku v bytě. Jo, jasný, takže oni zjistili, že ještě nějaký z těch týpků, který tam stěhovali, byl zapletený do vraždy, OK. A našli v bytě toho Sergeje Denise. Našli jsme vaše dokumenty, spoustu dokumentů na vás. Tam se jak? Já Denise znám. A spáchal loupež, vzal mi dům, já jsem nemohl být v jeho týmu, je to můj bratr a jsem s ním v kontaktu. Napsal spoustu výpovědí, tak to není teda otec Sergej.
Napsal jsem svou výpovědi o poloze toho domu, je to vesnice u Kyjeva ve Vilšnové, je připojená ke Kyjevu. Proto děláme hodně práce, abychom Serduka a lidi, kteří ten dům koupili, odhalili, protože nic nevíme, je to článek 115, jestli chcete, uděláme vyšetřovací pokusy, přijďte zítra nebo s dcerou, něco vám ukážeme. Vy nebudete pracovat jako vyšetřovatel? Ne, odpověděl jsem. Říkám samozřejmě, že budeme, protože mě to zajímá. Souhlasím, že nikam nepůjdou nic, chci se zaměstnat a nevím, kdo sem přijde. To Serduk Denis Vladimirovič. Druhý den proběhl vyšetřovací pokus, kde vyšetřovatelka už na případu, který vyšetřuje Serduk, ukázala jeho pas, zavřela jeho příjmení a ukázala určitou tvář, jakože byl tam muž velmi podobný mně. Řekla, znáte toho muže? Řekl jsem, neznám. Ale když otevřeli ten zakrytý leták, tak jsem viděl, že je to moje jméno. Ikončik Anatolij Alexejevič, narozen blablabla. A tohle je můj pas, je to falešný pas, jak jsme pochopili. Tak jsme ho našli v Serdukově bytě. Jasně, jak oni tam ještě nastražili jako na něj věci, jo. WTF. A tenhle pas se používal na spoustu dokumentů. Jo, jasný, oni to nepoužili na něj. Oni to použili k tomu, aby místo něj mohli, že jo, zastupovat hautý banky a ofotit tam všechny ty věci, jakože to pracoval s bankami a se vším, jasný. Samozřejmě v průšvihu, blablabla. No, pak s dcerou to udělali to stejný. Jo, jasný. Oni tady říkají, že tam byl jiný ksich, takže jemu i jeho dceři prostě udělali, jakože okopčili jich pasy, ale dali tam fotky těch svých lidí, jo, nějakých. A já přemýšlím ještě. A on se ptá, co tam mrtvala. No, říkám, pracujeme na tom, je to velmi složité. No, jasný. Jsou to velmi děsivý lidé, jsou velmi propojeni se státními strukturami, mocenskými strukturami, jsou vytipováni vrcholnými představiteli. No jasný. To si tam prostě Rusko začalo dělat tuhle svoji dezinformační válku. Já už jsem párkrát četl, že ve skutečnosti prostě Alatra není jakože jenom spolek prostě Danilova, který nějak získá peníze, ale že to prostě jako má nějaký jako ještě jiný zázemí. Tak, tady něco o tom domu. A pak tento dům, to je období od prvního do druhého útoku. V tuto chvíli, když jsem měl ochranku, tak oni registrovali majetek a prakticky my jsme už hlídali jejich majetek podle těchto dokumentů. WTF. No, WTF. Jasný, tady on zkoumá dál, jo. Zřejmě, jak jsem pochopil, potřebovali naše nezletilé děti nějak vyřadit z registrační knihy, jo. Tak sebrali Světlanu, která pomohla úředníkům a podpásením úředníků přepsala ten dům na Světlanu a na její děti. A Světlana pak ten dům přeprodala Andreji Michalčukovi. Aha, jasný. Nevěděli jsme, kdo to je, ale objevil se v registru. Kde je to Michalčuk Andrej? Teprve později, když jsme se dozvěděli, že už je to sekta Alatra, jsme zjistili, že je to jeden z vedoucích. To je jeden z té prvotní skupiny, myslím, ten Andrej, který taky šuká a dostává ty nebeský ptáčky. A on jim vysvětlil, ano, tento dům nám vyhovuje pro naše činnosti, je perfektně udělaný. Můžeme vám jen poděkovat, že jste ten dům tak dobře udělali, my ho potřebujeme. No, řekli jsme, že ten dům přeci vezmeme. A on řekl, no to je vaše právo, ale neuspějete, protože my máme velmi dobré kontakty a jsme velmi právně vyhovující kupci. Ve skutečnosti koupil ten dům za 320 tisíc dolarů, když jsme později zjistili, a stál 1 200 000. Wow, tak to je hodně dobrý dům, teda to asi není jenom nějaký dům. Začali jsme psát dopisy, nejdřív jsme psali prezidentovi, ministrovi vnitra, všem prostě možným. Přišly nějaké odpovědi, že jsou všichni zabraný. A pak se objevila nějaká vyšetřovatelka, jo. No v té chvíli, když začali vyšetřovat, tak Serduk a jeho právník řekli, že nás vykuchají. V době, kdy byla moje žena těhotná, jo. OK. Já to tady tak jako proskakuju, jo. Ten člověk mi naštěstí zažloutil jako důležitý věci. A něco dalšího. A ona řekla, Antone, promiň, my se nějak někam dostaneme, ale je to velmi složitý případ. Je tam velký odpor ze strany vedoucích pracovníků těchto bezpečnostních složek. Tam to muselo vypadat teda taky.
Protože už jsme věděli, že mi vyhrožovali a mé rodně zase nějak prostě blablabla, báli se, tady vymýšlí nějak další. On je to docela dlouhý příběh, jo. Škoda, oče, to jsme v půlce. On tady popisuje furt případ jako dopodrobna i té korupce. Já mám pocit, že tady už jako, nevím, počkejte, já to doprojedu, jo. To má, prosím vás, jako 98 stránek, jo. Jsem na stránce 60. Strašně děkuju tomu člověku, co mi to prostě přeložil. Prosím vás, tenhle channel a všechno, co na něm je, není jenom díky mně a jako tomu, že teda tomu věnuju každou chvíli svého života a prostě jako čas a energii a bezpečí a tak. Ale je to založené na tom, že prostě spousta z vás mi posílá informace, líky, nebojí se o tom mluvit. Aspoň se mnou, já to prostě dokážu zveřejnit. A samozřejmě to závisí taky hodně na, nebo prostě vždycky, já vlastně žiju teďka jenom z těch příspěvků, který mi chodí na Hero Hero a z, prostě co mi někdo pošle. Protože je to vlastně primárně nejdůležitější věc, kterou teďka můžu dělat, abych prostě líknul všechny tyhle ty věci. Jo, mě přijde, že těch, jako, už jsem myslel, že to třeba někde skončí, jo, ale Alatra a další šinčonči všichni mi dokázali, že vlastně ne, že stále tam jsou ještě temnější jako části, který a příběhy, které můžeme zjišťovat. Jo. Tak jdeme dál. Jo. Samozřejmě pak jsem pak začal více prověřovat lidi, kteří dům koupili a tvrdili, že jsou poctiví. A ukázalo se, že to byla sekta Alatra. Každou sobotu a neděli tam chodí jejich lidé a pořádají akce. Na internetu jsem si našel jejich televizi Alatra a bylo mi velmi divné, že v našem domě je ten slavný krb, který krásně udělali naše děti. A ty kinosály, které tam byly krásně vyzdobené. Všechny sály, ve kterých jsme trávali čas s dětmi, to asi normální pokoje, ne, žádný z kinosály, no, se ukázaly, že už jsou obydlené nějakými jinými lidmi. A každé video, které natočili, podepsali, že bylo natočeno v nějakém jiném státě. My jsme se pořád smáli a říkáme, jak to je možné, že mezinárodní organizace a všechno to natáčení probíhá u nás v bytě, který tak dobře známe. Tak to je taky dobrý, ne? Totální podvod Alatra, prostě další. VTF. No a v těch videích mluvili o míru, dobru a svobodě a bylo úžasné, jak si tito lidé, kteří jsou zákazníky kradeného zboží, objednali dům a koupili a prostě pomocí tu těch rváčů si ho získali. Tak, že o tom mluvili. No a pak jsem se teprve dozvěděl, že jsou členy sekty, že sice jenom mluví o tom, že vytvoří krásnou světovou společnost. Tvořivou společnost. Že? Oni říkali, že bude taková společnost, kdy přijedete autem do jakéhokoliv obchodu, necháte tam klíčky a nikdo vám ten byt ani to auto nevezme. Když se to někomu podaří, tak bude potrestán, bude uklízet veřejné záchodky. A říkám si, a teď to takhle není? Jak to, že lidé, kteří... Prostě, jak to, že to říkají lidé, kteří sami ukradli můj dům, jejich místo by pak bylo na veřejných záchodcích, aby to měli uklízet, ale neuklízejí. Jo, tak mezi tím neskolabovala baterka, to pozor, neskolaboval Kuba, jenom mobil. Nebojte se. 2:31, čas pokročil. Ale prostě, ten příběh je napínavý, já nemůžu dál. Tak, politici, jo. Tak jdeme dál. Nějaká dvojí morálka. Za jaké peníze si ty si ten dům vlastně koupili? A jak si žijí? Jaká to mají luxusní auta? A jak si tam dali extra klimatizaci a vysoké ploty? Začalo se to vyvíjet velmi rychle. No ty ploty tam nejsou nejenom kvůli tomu, aby tam lidi nekoukali, že jo? Ty jsou tam hlavně proto, aby taky ty holky neutekly, že jo? Chápete? Ptáčkové, aby neulítly. No. Zavolali vyšetřovatelé z jiného okrsku a řekli, že to není jenom Serďu, že to je celá banda. Říkali, že měli 9 takových epizod. A že oběti, ti, kteří přišli o domov, byli lidé, kteří měli dobré bydlení. OK. Takže... OK. Jak se ukázalo k Serdjukovi, on pracoval v bance.
a vybíral takové dobré domy a nabízel je svým klientům v Alatra. Ty pič. Hodně pěkný. OK, tady popisuje na pár stránkách dál to vyšetřování. No, pak zjistil, že nějaký festival se koná. A když jsem se podíval, zjistil jsem, že partnerem toho festivalu je Alatra TV. Zavolal jsem tehdy Marině a říkal, Marino, co máš společného s Alatra? Jak? Když s nimi spolupracujeme, jsme talentovaní, jsou to krásní přátelé. Ona tam dělala dva pořady a dostala příležitost mluvit o dobrotě a lásce. Blá, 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 blá. Neumíte si představit, v jakém jsem byl rozpoložení, protože osud to tak zařídil, že teď jsem ve svém vlastním domě na cizím území. No, asi nevím, překladač, no. Říkám, víš, že tohle je můj domov? Pak jsem jí poslal diapozitivy, které natočili naše děti. Měli v telefonech videofotky z archivu a vytvořili takové klipy v naději, že všechno brzo skončí. Hustý, jak on jí to poslal. A hned si uvědomili, že tohle je opravdu můj domov. A říkali, Anatoli, promiň, my jsme to nevěděli. A já jsem říkal, pošlu ti informace o Alatra. A už jí to poslal, no jasný. Všimli jsme si, že v našem domě neustále probíhají videozáznamy z různých místností v přízemí. Ale nikdy neukazují první a třetí patro, kde byly naše ložnice. Vždycky jsme si říkali, proč nepoužili tuhle oblast. Nebo lázeňskou oblast v přízemí, kde je moje mořská kabina, kde je pěkný bazén, sauna, kde jsme vždycky trávili víkend s dětmi. Zvláštní, že to nikdy neukázali. No, proč pak to neukázali? No asi víme, protože tam tráví Danilov a Andrejové, nebo trávili teda čas se svýma ptáčkama. No, teď už chápu proč. Protože je to asi jen pro vyvolené, pro ptáčky první skupiny, ty pičo, to ví taky, kteří vyrábějí energii pro všechny, aby byl svět šťastný. No tak to je skvělý. Takže je to opravdu už doupě takové sekty, která dělá temné skutky, ty pičo. Tak on šuká ještě v ukradeném domě, no to je prostě absurdní. A znovu říká, ne, já jsem osobně s Andrejem Michalčukem žádný kontakt neměl, poznal jsem ho v registru, který jsem blablá. Koupil ten dům, uklidňoval moji ženu a říkal, je to tvůj osud, takhle si to musíš uvědomit. Jo, to byl von z toho busu Alatra, který na ní volal. Uklidňoval a chtěl pomoci mojí manželce vypořádat si s jejím emocionálním stavem v té chvíli, ty píč. Tak, tady tvrdí, že tam měli pověšený nějaký obraz nebeské setniny a že to pracoval, dělal nějaký umělec, který byl na Majdanu. A že to bylo umělecký a ukazovalo nějaký poslání, touhu lidu po svobodě. A my jsme měli ten obraz pověšený v místnosti, kde měli kinosál. Jasný. Kinosál jakože na plazmu. Už to tady vidím, kinosál teda měli. Obrazy zmizely. Tam ty, co tam byly, protože tam byly portréty našich dětí, no všechno to zmizelo. Celá galerie obrázků. Jasný. Takže ti, kteří jsou proti... Jo, tady to popisuje dál. Pak jsem našel plakát. To je prostě transparent, který visí. Připadá mi to jako paravan, který byl uvázaný před nebeskou setninou v tom jeho baráku. A když jsem začal studovat, pak jsem viděl jejich regionální představitele, všechny ty lidi, kteří jsou takzvaně proti Majdanu, protože v naší společnosti jsou různé názory. Jedni jsou pro Majdan, druzí byli proti Majdanu. Že? Majdan, to je pro západní povstání, řekněme. A ti, kteří jsou proti Majdanu, ty jsou pro ruský, no tak ty možná budou dneska pro ruskou agresi. Takže ti, kteří jsou proti Majdanu, ti prostě vedou všechny fronty, buňky a Alatra v Kyjevu. Hustý, ne? Tady už to vidíte. Tady to vidíte, ten základ. Tady s tou nebeskou setninou, tady je vysvětlivka, kterou mi ten člen napsal, jo. S nebeskou setninou je, myslím, že má zde na mysli takový plakát, který visel v hlavním vstupní hale na zdi vlevo. Byly tam údajně hrdinové Majdanu. Když jsme se divili, proč to tam je, protože oni jsou proti Majdanu, tak se smáli, že pro zmatení nepřítele. Jakoby pořád čekali, že někdo cizí nepřátelský tam přejde. WTF. Takže tam chvíli měli a pak to sundali. No, dobrý.
Teď ten chlap dál povídá. No už když jsem zkoumal Alatra, zjistil jsem, že existuje takový člověk jménem Igor Michailovič Danilov, který se staví do pozice profesora a lékaře. Má dokonce kancelář v oblasti Kijevsko-Pečeňské lávry. Chodí na schůzky. Jinak mimochodem tu jeho kancelář údajnou a takhle to zkoušeli ty novináři vystupovat, nic tam nikdy nebylo, jo. To si tam jenom jako, no nic, vůbec to tam nebylo v tom areálu týhle. To byla jako nemocnice a on prostě kus od toho to měl a dělal jako, že to je součást toho. Hodně legrační. Má tam asistentku, paní Halinu. Chápete to? Takže Halina Jabločkin, skutečná vlastně tvář Anastázie Nových, tak je jeho asistentka, která mu slouží. Osobně ho samozřejmě neznám, i když mám velkou chuť jít na recepci a podívat se tomu člověku do očí, OK. Udělal jsem si o něm určitý obrázek. No dobrá. To už je konec rozhovoru, jo. Oni tady už jenom prostě probírají dál ten barák a loučí se spolu a tak dále. Helejte se, tohle je prostě šílený. To hlavní, co si z toho beru, je za prvý schopnost těch vůdců Alatra prostě postupovat tímto způsobem. Přebírat majetky nejenom teda asi svých členů, ale úplně cizích lidí. Tak to asi je hodně drsný. Za druhý to, že opravdu se tam potvrzuje zase, že když někde má svoje nebeský ptáčky, tak to tam mají luxusní ty ženský, který on prostě nabíjí, Danilov a tuhle ty Andrejové, jo. Ta první skupina, to je prostě šukací skupina, jo. Bych byl hrozně rád, kdyby pan Ludvík už to konečně pochopil. A další informace, které z toho vycházejí, že mezi obdobím my víme, že Danilov založil to hnutí Geliaru někdy 2010. A Alatru jakoby založil 2014. Myslím. A tak se to ověřte. A tvořivou společnost tu založil ještě potom, to vymyslel kvůli tomu, že Alatra byla takhle prostě profláklá i těma nebeskýma ptáčkama a tak dále. Jo. U nás to nikdo neví, bohužel, protože to nevím, proč akademici jako promlčujou a novináři se o to tím nezačali moc zajímat, ale každopádně to je prostě jejich cover, jo. A teď prosím vás, je jasný, že já si myslím, že Danilov prostě začal 2010 s těma Geliarama, že to začalo fakt jako normálně nějaká prostě ezoterická sekta, jo. A že prostě okolo toho roku 2014 on prostě se dostal do kontaktu s nějakýma jasnýma už, ať už on ví, že to je někdo napojený na tajní služby prostě Ruska nebo neví, tak to podle mě někdo takovej je. A celý od té doby, 2014 až do té války, jakoby na Ukrajině, nebo ona teda byla taky mezi tím, ale prostě do toho vypuknutí té ještě vojenské jako invaze, tak celou tu dobu se snažili vlastně Rusové podle mě podminovávat vlastně na západní Ukrajině, protože jo, v začátku už taky začali brát východ Ukrajiny fyzicky. Ale prostě tohle to byl způsob, jak se rozšířit jakoby zevnitř a vlastně rozšířit tam tuhle šilovnou nemoc. Jo? A si všimněte, že tohle bylo v Kyjevu. Prostě tam se nastěhovávali a očividně měli lidi ve vysokých pozicích. A všichni, kdo byli proti Majdanu, tak vlastně byli napojení na různý ty frakce Alatra. Jo? To se podařilo určitě typu Zelenskýmu jako rozprášit. Co tam ten chudák musel jako všechno vidět. Jaký to muselo být taky po jako... Ono i po tom Majdanu, že jo? On tam jako byl, ale co on mohl jako dělat? Myslím, že ta válka mu taky jako musela asi pomoct jako vypořádat se s nějakýma těma problematickýma věcma, protože jako i covid asi. No, jsem šokovaný. Ještě přemýšlím, jestli ještě něco pro mě z toho jasně vysvítá. Pak taky mi přišlo zajímavé, co říkali vždycky ty vedoucí. Jako jak jim řekli, to je prostě to přijměte. Jakože já si nemyslím, že to dělali jako s úmyslem, jakože ha, teď musím tu ženskou zmanipulovat, aby se vzdala. Ale že oni jsou tak skvěle přesvědčený o tom, jakože jak to říkali, my ten dům potřebujeme a my budeme dělat důležitý věci v něm. Jo, prostě vy zachraňujete svět, my prostě zachraňujeme svět, tak toho potřebujeme ten váš barák. Je nám to líto, ale potřebujeme ho. Tam prostě Danilov musí šukat holky, aby prostě zachraňoval svět. No a jako fascinuje mě, jak právě vlastně ty ženě poradil přesně to, co by jako poradil i sobě, i těm, jako, nebo těm svým uctívačům, který vyžadují od nich ty oběti, jakože prostě jdi dál, to přijmi, že jsme tě ojebali.
To je jako taky takový zajímavý, ten charakterový rys narcistický těchto lidí, jo. Pak přemýšlím ještě s tím maskováním. Docela mě fascinuje to, jak si tam schválně nechali ukrajinskou vlajku na venek, vyvěsili rádoby, aby to vypadalo, že nejsou proruský a že i vevnitř vlastně nechávali trachví, ještě ten obraz. To mi přijde taky typický přesně teďka, jak se snaží Alatra dělat, že vůbec jako není proruská, no klasika a tvořivá společnost taky, no jasný. No a pak ještě co pak bychom si z toho vzali? Jako určitě si z toho můžeme vyhodit něco, jaký chaos musel být na Ukrajině. Jako politických vývodů to nechám jako jiným lidem, ať si jako z toho rozeberou, tam určitě taky jsou zajímavý. Já říkám, že to je celý černobílý a že tam bylo ideální nebo něco takového, ale jako myslím si, že jak to někteří říkají, prostě je podezřelý, kde ten Danilov najednou načerpal tolik peněz. A OK. Je pravda, že třeba když se podíváte na vůdce kutnohorský sekty, tak on si nastřádal jen kolik desítek milionů od těch svých uctívačů. Takže ono stačí a ten měl pár desítek. Jo. No tak teoreticky to mohl asi Danilov vyzbírat, ale jak to, že měl všechny ty kontakty na ty politiky. Jo. Sektáři jako někdy to dokážou dostat, ale tady to vypadá, mi přijde, že jako to mohlo být ještě něco jiného. Zajímalo mě, co si vy o tomhleto myslíte. Určitě se podívejte na moje video o Alatralis. Děkuju znovu všem, kteří podporují tuhle ty videa a vlastně mě v dalším pátrání, protože prostě na tom to všechno stojí. Budu vám přinášet další a další důkazy nebeských ptáčků, dokud i pan Ludvík a další prostě akademicí nebudou mít prostě možnost už to jako dál zpochybňovat, jak to popisoval. Protože respektive ono to je prostě vždycky krok po kroku. Nejdřív se popírá to, že to existuje. Když už se teda nakonec přizná, že to existuje, ty nebeský ptáčkové, tak se nepřizná, že tam šukají. Že tam jsou ty orgie. Když už přiznají, pak až to praskne, že tam teda šukají. No tak vlastně ale řeknou, no ale nevíme, jestli tam dochází k zneužívání. Vždyť oni jenom jsou držený na nějakém místě. Jo? A už to jede dál. A prostě a pak, když budou zneužitý, pak když se dokáže a vystoupí nějaký ženy, což vystoupily, tak se řekne, no ale víte co, oni možná se jim to líbilo a teď se staví do pozice oběti a A to je prostě jenom řada těch argumentů, který běžně používali sekty, ale dneska je používají tuhle ty denominalizační prostě šitátoři. Je to smutný. Ale já se prostě nevzdám a budeme líkovat každý den prostě strašně takovýchto věcí. A ta novinářka je hustá, na tu se 100% podívejte. Dám sem videoklip a určitě dejte odběr. Jak víte, tak já vlastně nemám spoplatněný tenhle ten channel. Dělám, prostě nemám z toho žádný zpeněžení. A proto jsem taky vlastně primárně jako jenom z nějakých jako darů nebo něčeho takového můžu něco mít. A tudíž já teďka poslední novou docela, protože už nějaký news tady jsou a třeba to ještě poroste, tak já teďka taguju právě různý channely. Takže já tagnu i tuhletu holku, tu investigativní novinářku. Aby věděla, že, jako, že to takhle je. A ona vlastně, když já je takhle tagnu a ještě tam má, hlavně ještě tam má ten obsah, tak ona to může claimnout a vlastně ona bude mít jako vidělek taky z toho na YouTube a bude to prostě započtený do toho jejího činu nějakým způsobem. Což mi přijde úplně fantastický, protože musíme tuhle ty lidi prostě 100% podporovat. Jakoby. Ona líkuje neskutečné množství věcí. Ona je strašně odvážná, jo. Takže fakt, je to drsný, že všechny ty novinářky, jedna ta, co dělá ty texty, myslím, že to je fakt jiná než tato, tak ta z toho velného slova a tuhle to jsou myslím jiný, tak to jsou prostě hustý ženský, jako. Ženský válí. I v Česku. No tak jo, tak se mějte krásně a těším se na vás zase příště. A dávejte si pozornost. Создали наши детки из архива, у них в телефонах были видео, фотографии и видеофотографии, и они создали такой клип в надежде, что скоро все это закончится, и Вакарчук там поет песню, что закончится война, и вот ну, по нашему дому мы говорили. И, конечно, это для нас такая ностальгия была. Я отправил им клип наших деток, которые создали этот видеоклип, ролик из архивного видео и фото.
И, конечно, они посмотрели наших детей на этой территории, какие они радостные, счастливые.